opět hlásím, tentokrát opět zcela z nového místa, kde jsem poprvé. Zrušení a napětí, které máte, když chytáte někde poprvé a nevíte, jestli něco chytnete, je tentokrát velmi silné a uvidím, zda něco přijde. Na tak velké vodní ploše jsem ještě nechytal. Určitě tu budou krásné ryby, ale já nevěřím, že poprvé člověk chytne hned nějaký krásný kousek. I tak se budu snažit, abych dneska něco ulovil. Chtěl bych štičku nebo candáta. Budu střídat nástrahy, které jsou větší, střední až velké. Můžu nahazovat i nástrahy až do hmotnosti 100 gramů. Jak víte, sám rád chytám na větší nástrahy, tedy 14 cm gumy a víc, a imitace skutečné bílé ryby, neboť se mi to nejvíc osvědčilo. Teď tam mám plotici, která je spíše taková tmavší, ale má velice pěkné prsní, řitní a ocasní ploutve, takže hýbe se skutečně krásně, jenom na toho dravce musím natrefit. No. Takže tohle je ta moje imitace plotice, zbarvená do hněda, chodí nádherně. Zvolil jsem takovou tu normální hmotnost, je už nakousla, jak vidíte tady vzadu. Chytil jsem na ní dvě štičky, ale pořád chodí. Když se vám stane, že ta vaše umělá hmotná nástraha je skutečně celá pokousaná a bojíte se, že přijdete o ten ocásek, tak vezmete sekundové lepidlo a prostě to slepíte a to drží dobře. Pořád padá a je na dně. Na dvě, na tři otáčky to vytahují i tuto velkou imitaci plotice. A proč ne? Trošku se oteplilo, škoda, že není chladněji, neboť mám zkušenosti, že když je chladno, ti dravci jsou více při chuti. Nechávám tu rybičku propadat a je tady skutečně přes 2 metry vody. Což jak víte, že můj názor na chytání dravců je takový, čím více dělá umělá nástraha ve vodě vibrace, tím je větší pravděpodobnost, že dravec si této nástrahy všimne. Na ty menší nástrahy mi vůbec nic nereaguje. A to byly 14 cm, tak jsem tam dal tady tu 16 nebo 18 cm širokou imitaci plotice. Hezky vybruje špička, skutečně se to v té vodě kymácí ze strany na stranu. Jenom to trošku spravím, protože ta plotice nechodí tahle, ale chodí spíš tahle, nejde rovně vříškem dolů, tak zkusím připevnit tady ten silný fluorokarbon do břicha tady touto sponkou. Super. Uvidíme, jak to pomůže. Chodí dobře. Tak to je paráda, tak jsem si pomohl, už se ta rybička přetáčí krásně ze strany na stranu. Stačilo více zatížit bříško a ten fluorokarbon přišpendlit tady tou sponkou, která něco váží do břicha, takže rybička se kolíbá přesně tahle. A ne jak to bylo předtím, že mi chodila furt tahle bokem. Teď dělá tenhle ten pohyb. Já jsem takhle vyvadil, tak to je perfektní. Ta metoda napnutí a povolení v lásce je skvělá, protože se ta nástraha odrazí. A teď jsem zachránil 14 cm nástrahu s jigovkou, tak jdem dál. Tady asi kušenka nepokvete, ještě to zkusím. Tentokrát to asi urval. Sakra,
škoda. A je to. Tak se to jde navázat. První urvaná nástraha na vlnové vodě. Po hodině a půl chytání. Já jsem to urval dokonce dole, tak to je paráda. V místě, kde nemusím dělat ani nový návazec. Já jsem to urval v místě karabinky. Tak to je ještě lepší varianta, než jsem myslel. No, ta nástraha je pryč. Asi nedá nic jiného. Tam velkou karabinku. Velká voda, velcí drasci, radši ať je ta nosnost celé sestavy silnější. Krubičkou krypovací. Nechce se mi pořád vázat uzlem na karabinku ten fluorokarbon. Já radši sebou nosím krimpovací kleště a vše, co k tomu potřebuji, abych to mohl udělat, navázat. Vidíte, jenom protáhnu tou trubičkou. To trubičko má průměr žádná celá 8 a používám fluorokarbon žádná celá 7, takže kupujte větší. Ne maximálně, tak do 80%, tak se nakoničí ten fluorokarbon a máme návazec hotový. Šlo to docela rychle, že? Tak jsem se dočkal, to byl útok, úplně jsem selka, jak zatím vyjela. Ta je nádherná. Jo, je dobře chycená za horní pís, dívejte, jak je krásná. Ty prďo, wow. To byl záběr. Pořádně chycená. Tomu říkám štika. Pěkně tlustá. Tak se mi to povedlo. Wow. Dívejte se. Ta je co? Tlustěvočka pěkná. Děkuji.
taková 80, no 75, ale tlustá, moc hezká, půjdeš zpátky. Tak je tlustá. Wow! Radost nesmírná.